Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Láska. Základní esence života. Bez lásky by to nešlo. Láska je nezbytným prvkem života každého z nás a pro mnoho lidí také každodenní samozřejmostí. Jak to dělají? To a více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.